který se týká zajištění péče o osoby se zdravotním postižením. My se budeme věnovat otázce, která by měla rámovat celou naši diskuzi, jak zajistit péči pro osoby s poruchou autistického spektra. Já bych tady rád přivítal milé panelisty, kteří přijali pozvání MPSV k téhle diskuzi, a začnu po mé pravé ruce paní Marta Pečeňová, předsedkyně organizace Za sklem. Dobrý den. Pan doktor Vladimír Špidla, pro mě ministr práce, protože si to tak pamatuju, ale od té doby plno funkcí, a dneska tedy poradce paní ministrině. Pak paní inženýrka Miroslava Jelínková, statutární zástupce spolku Autistik. Pak paní magistra Silvie Tomšíková, ředitelka domova Kamilie Křižanov. Dobrý den. A pan doktor Michal Panáček, ředitel Mikasa zapsaného spolku. Čekáme ještě na pana doktora Davida Kasala, poslance parlamentu České republiky a člena výboru pro sociální politiku, který se omlouvá, má zpoždění, ale dorazí v průběhu. No a aby jsme, protože bohužel jsme nabrali hned na začátku drobné zpoždění, tak aby jsme nestráceli čas, tak jak poprosím postupně každého z panelistů, jestli by mohl shrnout svůj pohled na tu problematiku, a aby to neměli úplně jednoduché, protože jsou to všechno odborníci, takže to je taková obvyklá otázka pro ně, tak mají na to pouze 3 minuty. To je teď moderní v těch politických diskuzích dát nějaký malý čas, tak budeme moderní. Takže Marto, mohu vás poprosit, co je pro vás tak jakoby nejstěžejnější v té otázce, jak zajistit péči pro osoby s poruchou autistického spektra? Tak nejstěžejnější je určitě provázanost, tak aby vlastně všechny ministerstva byly schopny spolu komunikovat, spolupracovat, a aby bylo možné vytvořit multidisciplinární týmy, které jsou velmi důležité vlastně v té péči o lidi na spektru autismu, tak aby byla do té péče vzata i ta širší rodina a popřípadě vlastně celé okolí. Protože u nás třeba v Za sklem právě funguje ten multidisciplinární tým, který je složený jak vlastně ze speciálních pedagogů, z psychologů, logopedů, pokud je potřeba, sociálních pracovníků, ale taky prostě praktických lékařů pro děti a dorost, popřípadě psychiatrů, pokud je to potřeba. A tady neustále narážíme na to, že chybí vlastně ta provázanost, protože ministerstvo zdravotnictví není schopné se domluvit s ministerstvem práce a sociálních věcí. A co se týká poruch autistického spektra, tak tím, že neustále narážíme ještě na ministerstvo školství, kdy ani to ministerstvo práce a sociálních věcí, ani to ministerstvo zdravotnictví úplně nechtějí slyšet, že tohle je vlastně to gro té práce, kdy je potřeba to provázat. My už třeba u těch starších právě narážíme třeba i na úřady práce, narážíme na ministerstvo dopravy, protože je prostě problém s cestováním. A tahle provázanost si myslím, že je velmi důležitá, tak aby ti lidé mohli žít plnohodnotný život, ale ve svém běžném prostředí, protože třeba, když to vezmu ze svého pohledu, když ta rodina dostane diagnózu, tak vlastně je hozena do vody a neví, kam se obrátit. A chodí od sociální práce přes lékaře, prostě všude možně, jde na obec, jde fakt jako třeba na hmotnou nouzi, a všude si je vlastně strkají a přehazují jako horký brambor, aniž by jim dokázali říct, co je potřeba udělat. A toto, pokud se nám podaří změnit a nastavit, tak si myslím, že to bude skvělé, protože za mě nejdůležitější je ta práce na té obci, aby ta rodina nebyla vytržena, nebo ten člověk vlastně z toho svého přirozeného prostředí, aby nemusel cestovat za vzděláním třeba 90 kilometrů, aby mohl být prostě s těma dětma, vyrůstat s nima, aby měl školu v místě bydliště, popřípadě navazující práci. Tak, nevím, jestli jsem vyčerpala 3 minuty. Ale... Ušetřila jste. O, výborně, já se budu zapojovat potom. Pane doktore, jak to vidíte vy? No,
Z mého hlediska je klíčová práce s rodinou, jo, a to širší rodinou, protože autistické dítě může mít celou řadu podob. Mimochodem Asperger byl například maršál Montgomery, takže jsou schopni dosáhnout vlastně i vrcholných pozic ve velmi stresujícím prostředí, ale v zásadě je to vždycky strašlivá zátěž pro rodinu. A v současné době je podpora rodiny nedostatečná, právě proto, že ty služby nejsou provázané, je jich velmi málo. Po mém soudu by to vyžadovalo je zvýšit jejich rozsah tak dvakrát až třikrát, protože to, co doposud je k dispozici, zdaleka nestačí. A spolupráce s rodinou se musí odehrávat jako spolupráce se širší rodinou, protože zase já nejsem odborník, jo, v této věci já jsem samozřejmě byl politik, který se tím zabýval a musel mít nějaké odborné znalosti, ale odborník jako takový nejsem, ale jsem součástí rodiny, která má dítě s těžkým autistickým problémem, jo, s takovým z těch nejtěžších. Takže vidím, co to znamená. A znamená to v zásadě zapojit skutečně širší rodinu, jo, protože ta jenom malá rodina to není podle mého názoru schopná zvládnout. Takže to je jedna z věcí, kterou považuji za podstatnou. A druhá věc, která se mi zdá taky velmi důležitá, je, že podle mě není dostatečně rozvinutá včasná diagnostika. Takže spousty těch dětí má trvalé a dlouhodobé problémy, se kterými nikdo si s nimi neví rady. Postupně narůstají konflikty a odmítání a situace se zacyklí. Takže druhá věc, kterou považuji za podstatnou, je daleko účinnější systém včasné diagnostiky, protože to, co vidím, nestačí. To je vše. Tak děkuju. Paní Žinko, co vy? Pane předsedající, dámy a pánové, kolegové, kolegyně, já se budu držet toho, čemu se věnuju 20 let a co tak nejvíc znám z praxe, to je pobytové služby pro autisty s těžkým postižením. Autismus, jak víte, je široké spektrum od těch, kteří jsou schopni žít třeba sami s takovým taktním dohledem, pochopením, pro ty typické chráněné bydlení, kde jeden nějaký prostě asistent občas dohlídne, aby si tady vyměnili to prádlo nebo pomáhá jim s tím, jak zaplatit nájem. No a pak je ta velká skupina 70% dospělých autistů, kteří potřebují tu péči opravdu 24 hodin denně, péči kvalifikovanou. S tím, že ještě tady bude poslední skupina, které se nevyhneme, protože peněz je málo, odborníků taky, že při ústavech sociální péče budou vznikat autistické buňky. Čili ten základní požadavek, který je a kde se dělá chyba, je v tom, že prostě se snažíme, aby autisté byli jako my, a to se nemůže podařit. Nikdo nebude učit dítě nevidomé třídit barevné korálky, ale každý chce učit autistu sociálnímu porozumění, sociální komunikaci. Domovy a moje 20letá zkušenost to potvrzuje, i pro tyto autisty má své řešení, takže jenom heslovitě čas běží. Je potřeba, aby personál měl teoretické základy, autismus je když. A to jiné bude mít paní uklizečka, pan zahradník, jiné bude mít ředitel, jiné pedagog. Prostředí se musí adaptovat na autisty, oni jsou ti, kteří vlastně potřebují naši pomoc. A je třeba, aby si všichni uvědomili, že to dítě nebo ten dospělý člověk s autismem je v té komunitě rovnoprávný občan, který potřebuje pomoc. Nesmí se stát, že je vlastně někým, kdo přináší problémy. To platí už u rodiny, a to je ta raná péče, až teda do dospělosti. A je potřeba,
programy stavět na individuálním hodnocení, protože se liší i v té užší skupině autistů s těžkým postižením, liší se nejen věkem, nejen hloubkou postižení, nejen IQ, ale taky širokou variabilitou těch symptomů a v poslední době otevřené otázky smyslového postižení, ne v tom, že by hůř viděli a slyšeli, ale jinak vnímají svými smysly. Takže to bych tak nějak řekla k tomu a znova opakuju, důležitý je prostě to stavět na tom postiženém člověku. Dovolím si citovat dva autisty, kteří byli vysoce funkční. Jeden z nich řekl, vy mi pořád vysvětlujete, co je to být autistický, ale to já vím. Zkuste mi vysvětlit, co je to být normální. A ten druhý řekl, vy byste vy neuronormální potřebovali, abychom byli sádroví. Zalili byste nás do svých forem a měli byste pokoj, jenže my jsme gumoví. Máte prostředky a sílu na to, abyste nás nacpali do těch forem, ale jakmile odklopíte výkol, tak pak prostě se zase vrátíme zpět. Posledních pár vteřin využiju k tomu, abych vás pozvala. Omlouvám se, že je to pozdě, zítra na Novotného lávce je konference, kterou prostě povede paní Hilde de Klerková, jmenuje se Autismus 21 a bude se právě týkat to téma hlavně těch dospělých a hlavně smyslových abnormalit. Podrobnosti tady potom třeba vám dám pozvánku, jinak najdete to na našich webovkách autismus.eu. Tak já děkuji za pozornost. Já vám děkuji, paní inženýrko, ale ubezpečuji vás, že ještě slovo dostanete. To nebyly jenom 3 minuty, které byste měla a už nic jiného. Ale teď postupíme dál. Já poprosím paní magistru Tomšíkovou, aby se na to podívala ze svého pohledu. My v kraji Vysočina taky vnímáme tento celosvětový problém jakoby péče o lidi s poruchou autistického spektra, proto jsme napsali projekt. Ten projekt v současné době běží, má být ukončen asi 6. měsíc roku 2022. Na tomto projektu spolupracují organizace, příspěvkové organizace kraje Vysočina, ale jsme ve spolupráci s dalšími odborníky neziskovými. Asi se budu opakovat, moji předřečníci, už tady padlo to, co považuji za důležité, je provázanost toho systému, školství, zdravotnictví, sociální oblast. Podle dílčích výstupů v našem projektu je nejvíce klientů s poruchou autistického spektra v rané péči. Je raná péče, školství, potom máte nějaký způsob vzdělávání, pak je propad a není nic. Tam volají potom, opravdu my jsme dělali jakoby kvalifikovaný i kvantifikovaný jakoby dotazníky a ti neformální pečující volají, že opravdu potom podpora zaměstnávání, nějaká návaznost vzdělávání. A potom, protože já jsem tady za sociální služby, i my přemýšlíme o tom a určitě neradi bychom nějakým způsobem segregovali někam, skupinu autistů někam. My máme třeba službu chráněné bydlení, kde je pouze jeden chlapec s poruchou autistického spektra. On s tou skupinou může fungovat, ale musí k němu být individuální přístup. Co se nám poslední dobou a množí a co je skupina těch lidí dalších, je lidi s autismem a s mentálním postižením. Tato kombinace je velice těžká. Poslední dobou se množí případy dětské klientely těch autistů, že to nezvládá ani rodina, ani nejbližší příbuzní. A je tam takový ten termín, jakoby to chování náročné na péči. Opravdu, pokud už ta rodina to nezvládá, tak si myslím, že v České republice chybí nějaké zařízení, které by se těmto lidem jakoby dokázalo věnovat. Ale opět v provázanosti školství, zdravotnictví, sociální služba. Opravdu je to, jakoby, mně to přijde, že to je jakoby celosvětový a celorepublikový problém a nastává nám to v těch sociálních službách. Je potřeba, abychom měli nějakou predikci toho, kolik těch lidí je, nějakým způsobem zmapovat počty tady těchto dětí. Je to možné i z různých statistických údajů, i z MŠMT a podobně, takže být pomocní rodině. Samozřejmě podpora těch rodin,
ať už je to ohlídání dětí, když je potřeba někam si odběhnout, tady kolega, nevykradu home sharing, určitě ne, protože vám moc fandím, takže opravdu jsou určitý aspekty, které vlastně chybí těm rodinám. Pojďme pomoci rodinám. Sociální služba má být až ta poslední, ale ovšem je potřeba nečekat až na sociální služby, až do toho nejvyššího věku toho dítěte nebo toho dospělého, protože i my, sociální služby, jdeme formou deinstitucionalizace. Máme různá střediska komunitního typu, dům pro 6 klientů, individuální domácnosti. Na těch domácnostech se vaří. Opravdu funguje jako běžná domácnost a zase normalitou běžného života je, že když pokud ten člověk je dospělý, tak je určitě rád v kolektivu nebo aspoň se svými vrstevníky a ne až do svých 50-60 být v rodině. Tak, děkuji. Děkuju. Než předám slovo panu doktorovi Panáčkovi, tak bych tady chtěl přivítat pana doktora Kasela. Jsme rádi, že jste dorazil a dostanete slovo na závěr, ale teď už pan doktor Panáček. Dobrý den, já jsem ředitelem organizace Mikasa a působíme v Moravskoslezském kraji. U nás se řeší jakoby podpora celého systému tím, že vlastně by měli vzniknout case manažeři, kteří by vlastně zaštiťovali celou péči vlastně pro tu rodinu. Že tak, jak říkala kolegyně, jedna věc je získat diagnózu, která je obtížně získatelná, a druhá věc je vědět si s tím rady. A z našich výzkumů vyplývá, že rodiče jako třeba vědí, že je nějaká raná péče, ale nevědí, co s těma dětma bude za 10, za 15, za 20 let. Jakou budou mít oni sílu na to se o ně postarat a případně kdo jiný tu péči jakoby poskytne. Proto vlastně za mě je nejdůležitější jakoby na té nízké úrovni práce s rodinou, case management, obcí, kde budou adekvátní lidé, kteří budou schopni říci, kde co využít, jakým způsobem. A samozřejmě druhá věc je ta dostupnost těch služeb a aktivit, o které se tady mluvíme nebo bavíme asi často, že vlastně opravdu není dostupnost těch služeb. U nás máme v kraji Bruntál, Jesenicko a podobně, kde vlastně neexistují žádné služby pro lidi s autismem. A víme, že jich tam je přes 60 a prostě nikdo tam není schopen jako dojíždět a tu službu poskytovat. Takže vlastně i to zajištění je pak ekonomicky náročné, je náročné na personál a na ty odbornosti, které vlastně potřebujeme. A samostatnou kapitolou je vlastně nějaká jako kontinuální terapeutická péče pro lidi jako s autismem, ať už s tím těžkým postižením na základě nějaké ABA terapie, behaviorální terapie, nebo s klienty s vysokofunkčním autismem, Aspergerovým syndromem, kde často, i tak, jak tady bylo před chvílí řečeno, ti klienti mají ranou péči, pak se ztratí ve školství, kde s nima pracováno na vzdělávání, ale potom přicházejí do sociálních služeb, které někdy i jsou, a objevují se psychiatrické potíže. Takže vlastně tomuto všemu by se dalo předejít nějakým case manažerem, který by provázel tu rodinu prakticky celým životem a byl schopen jim v tom daném úseku nabídnout nějaké možnosti, které by ta rodina mohla využít. Tak děkuju. Pane doktore, my jsme si dali 3 minuty na takový úvodní vhled každého panelisty na otázku, jak zajistit péči pro osoby s poruchou autistického spektra. A teď já se zeptám, jsem pozvaný za co? Za lékaře nebo za sněmovnu, nebo abych věděl, z čeho mám odpovídat? Jako. A to se to tak různí? Že byste zkusil za všechny svoje role, to by mohla být zajímavé. Tak to by byli hrozně dlouho, ale... No, máte 3 minuty, to je na tom jako by to dynamické. Tak z hlediska lékařského, já jsem pediatr, to je jakoby v zásadě ten první, který by se měl seznámit a měl by vlastně najít ty děti a vytěžovat je. Nejedná se samozřejmě jenom u děti, ale i u dospělé. A pak je odesílat k tomu, aby byla jasně stanovená diagnóza a to, co už říkali kolegové, aby se potom s těmi lidmi mohlo pracovat. Tak to je za lékaře, když to řeknu hodně jednoduše. Padlo to tady určitě taky, nemáme a není jasno, jakým způsobem, kolik těch lidí je, aby se nechali potom na to plánovat i kapacity, jak zdravotní, tak sociální. Máme málo pedopsychiatrů. I ty, kteří jsou, tak ta diagnostika je složitá, takže z tohoto pohledu tam máme to, co napravovat. Z hlediska politického si myslím, že se udělalo poměrně dost, protože i vlastně s podporou vládního výboru pro řešení této otázky, tak se nastavila řada systémových záležitostí. Jednak se například zapojují kliničtí psychologové do diagnostiky,
Jednak je tam vzdělávání vlastně na různých úsecích státní správy i samosprávy, aby vlastně na poštách, na policii, když to řeknu takhle konkrétně, uměli s těmi lidmi, teď mohli o dospělých, diskutovat, aby jim umožnili to, aby mohli normálně žít ve společnosti a mohli se začlenit a mohli řešit své problémy. Tam nám do toho vstoupil COVID, protože jsme vlastně byli připraveni dvě velké akce, kde se měli školit vlastně tito zástupci, jak v Čechách, tak na Moravě, protože tam je důležité, aby ty lidi vlastně byli začleněni do normálního života. To je na začátek za mě všechno. Tak to děkuju za rychlost. Já když to velmi zjednodušeně shrnu, tak vlastně tady jsme slyšeli, že je potřeba, aby ty služby byly v místě, kde ty lidi žijí, že nám trošku hapruje ta včasná diagnostika, to bylo i k těm pediatrům vlastně směřovaný trošku, že ta schopnost rozlišit a včas zjistit, že tam ta diagnóza je. Víme, že jsou místa v České republice, kde vlastně není dostupná žádná služba a nevíme, nebo nejsme schopni odhadnout, kolik vlastně tady bude mít možná příští rok, ale možná ani s nějakým delším výhledem takových lidí, kteří budou tu službu potřebovat. Mám někdy pocit, že ani nevíme, kdo má vlastně ty služby zajistit, kdo je za to vlastně odpovědný. A to je vlastně otázka pro vás. Já zase začnu, aby byla trošku změna z druhé strany. Kdo by měl vlastně zajistit pro konkrétního jedince službu? Za mě vlastně, jakoby, já se vrátím možná o otázku dříve, že nevíme, kolik je lidí s autismem, ale vlastně my to víceméně můžeme vědět, protože rezort školství má speciálně pedagogická centra, ve kterých vedou veškeré prostě evidence dětí, které jsou prostě školou povinné a mají tam prostě data o všech dětech, které školstvím prošly. A nemá to vlastně MPSV, nemá to úřad práce, nemá to vlastně nikdo, ale SPC tyhle ty data mají. Takže tam je jako otázka zaměřit se, u nás třeba v kraji to tak je, i historicky, a otázka je zaměřit se na zjišťování i tady těchhle těch dat. Já se omlouvám, budu trošku takový advokát diabolí, a jsou to data správná? Já mám někdy pocit, že se totiž z těch říká, že to je zlobivé dítě, a ve skutečnosti a vůbec se odborníkovi do ruky nedostane. Tak jestli, samozřejmě můžeme na tom začít a pracovat dál, ale mám tam teda velký otazník a omlouvám, že jsem do toho skočil. Ne, v pořádku, jako za mě na SPC pracují psychologové, kteří jakoby odhadují, samozřejmě to dítě by mělo mít nějakou diagnostiku u pedopsychiatra, u klinického psychologa, a má nějaké jako specifické potřeby, že? A od toho je třeba se odrážet. A pokud vlastně se nedostaneme k těmhle s těm potenciálním lidem, tak vycházíme z toho, že v České republice, tak jak je v tom úvodním článku, je 8600 lidí s přiznaným příspěvkem na péči. Ale vlastně, když se říká, že prevalence je 2,4% populace, tak to je 240 tisíc lidí. Jo? Takže ten rozdíl je markantní, jo? Tady v těchhle z těch informacích. To za mě, tady k tomuto. A když jsme se dotkli toho MŠMT, tak víme, že ono, myslím, v roce 2019-2020 v MŠMT, já jsem přesto MPSV, ale vím, že když jsme zjišťovali jakoby ty data, tak oni změnili vlastně ty vstupní data, které tam jdou. Už není čistě jenom člověk s poruchou 84 autista, ale už jsou tam děti se specifickými potřebami. A tam nám to číslo jakoby se může někde dublovat, nebo prostě není to konkrétní číslo. Tady opravdu jde o to, aby si kraje udělali jakoby vlastní, myslím si, že už to běží hodně po krajích, dotazníky a zkoumali vlastně i právě i data o těch SPCček, nejen z toho školství. Myslím si, že opravdu ty data je potřeba si vzít, aby se nám někdy nedablovali. Tam už ta predikce potom může být, ale my víme o těch dětech, které jsou ve školství, jsou v centrech a podobně, do toho systému vzdělávání. A pak už je propad. My v sociálních službách máme samozřejmě dospělé, dřív nebyla žádná diagnostika, diagnostiku dospělých jsme u někoho nechali si udělat, takže ty propadly systémem. Oni už nějakým způsobem pečováno, my, kteří se o to jakoby nějakým způsobem zajímáme, tak se snažíme tyto lidi o ně poskytnout jim takovou podporu, kterou potřebují,
ale musíme jako systémově očekávat, že ten nárůst potom z těch rodin bude, protože ta predikce toho, že se těch dětí rodí opravdu více a budou se rodit, tak tam opravdu je, že my je můžeme potom, dejme tomu, v těch sociálních službách očekávat. A my nebudeme opravdu ty lidi, kteří to zvládnou. Já nemám ráda to slovo vysokofunkční autista. Když si přečtete knížku Kluk z kostek, tak pochopíte proč. Takže oni jsou schopni nějakého samostatného života. Tam opravdu je ta neziskovky, podpora rodiny, dobrovolníků a podobně. Ale potom je potřeba být připraven v sociálních službách na ty lidi, které všichni odmítají. Že jsou prostě jsou problémoví, ale jako není spíš ta služba přichystaná na to, není přichystaná na to, že nějakým způsobem umí pracovat s jejich projevy chování. O tom to je. My musíme přijmout a musíme jim nastavit a připravit materiálně technický zázemí a připravit personál, že prostě tak ten člověk je, to jsou jeho běžní projevy a být připraveni a poskytnout jim péči, jakou potřebují. On je úplně jedno, jakou poruchu autistického spektra ten člověk má. Ale co potřebuje? Co my mu můžeme zajistit? Jasně, ale musím říct, že jste mi trošku oba utekli z otázky. Jo? Já jsem se ptal, kdo má vlastně zajistit ten rozsah těch služeb. To je to možná moje chyba, že jsem to špatně naartikuloval, ale jak se dusím zatím. No ne, tam nejde o to, o tu službu, která zajišťuje už jakoby existuje, ale kdo vlastně v té struktuře státu je odpovědný za to, že bude plánovat a bude prostě třeba i financovat to, aby taková služba vznikla, nebo bude i to iniciovat. Pane doktore, se hlásíte. Dvě věci. Za prvé hledat nějaká úplně pevná data v zásadě nemá smysl, protože nikdy je nebudeme mít do té míry spolehlivý, aby byly diamantové. Myslím si, že klidně můžu dát hypotézu, že služby ve prospěch autistů by se měly minimálně zdvojnásobit a pravděpodobně budu ještě hluboko pod tím, co je potřeba. Jo? Čili orientačně jistě data jsou potřebná, ale nemá smysl pořád doufat, že nám to vyřeší, jo? Že budou nějaká dokonalá, nebudou. A vždycky tam bude tak třetinová nejistota. Druhá, na tu vaši otázku, no obecně by to měl zajistit stát jako systém. A už technicky je jedno, potom se pochopitelně dá technicky najít velmi mnoho dalších dílčích řešení, tak je jasný, že by to měl být obecně stát, pochopitelně regiony, kraje, pochopitelně obce, tam si myslím, že by měla být jaksi skoro těžiště, jo, obce a samozřejmě je třeba v rámci toho plánování nebo rozhodování umožnit taky rodinám, aby odvedli ten kus díla, který je potřeba, protože nebudou-li rodiny dostatečně podpořeny, tak prostě celá řada z nich ve vztahu k těm těžkým případům se prostě sesype, jo, a nebude to fungovat. Jenom abych uvedl takovou jeden příklad. Dvakrát bylo zmíněno, že v nějakém ústavu by měl i zahradník být trošku proškolen o autismu a já s tím zcela souhlasím, ale jedna z věcí, která by se měla dostat taky rodině, že by rodina měla být důkladně proškolena, protože já se setkávám s tím, že ty lidi jsou pod tlakem, který nejsou schopni zvládnout, protože mu vůbec nerozumí nebo málo nerozumí, špatně si to interpretují a pak je to pro ně nepřiměřeně těžké. Já jsem trošku to směřoval na to, že tady v České republice mám dojem, že funguje taková velmi oblíbená hra mezi státem reprezentovaným ministerstvem, mezi kraji a obcemi, kdy na sebe různě přeházují tu konečnou zodpovědnost, že někdo nakonec musí tedy v uvozovkách bouchnout do stolu a říct, tady prostě ta služba bude. A samozřejmě ji zaplatit, to bohužel je s tím pevně svázaný. A teď, protože to nikdo nechce udělat, že když někdo řekne, že ta služba tady je potřeba, tak musí v tu chvíli zajistit financování, tak to dospělo až k ústavnímu soudu a tam existuje určitý nález, který toto si myslím docela rozhoduje. Ale chtěl jsem to slyšet od vás, jestli si taky tedy myslíte, možná jsem špatně položil tu otázku, že teda je ten kraj
příslušný podle toho, kde to dítě je, ten správný, který teda by měl mít tu odpovědnost a zajistit tu péči, jestli ta úroveň je správně jaksi daná. Podle mě nejdůležitější část je mezi krajem a obcí. Ale zase je omyl mluvit o tom, že je-li nějaká politika obecná, že konkrétně musí být zajištěny peníze. Já znám státy, kde prostě provincii se neschválí rozpočet, je-li státní politika podpory dětí s autismem a problematika autismu, tak prostě samospráva nemůže realizovat svůj rozpočet, pokud v rozpočtu nejsou odpovídající díly určené pro tu danou politiku. Mně často připadá, že kraje a obce velmi často mají koncepci, že jsou podniky SRO, že jsou připraveny na výstavbu silnic a na výstavbu chodníků a na výstavbu prostě tvrdé infrastruktury a jakoby sociální politika byla něco, co musí být placeno zvlášť, ale oni mají prostě svoje rozpočty, které nejsou malé a v rámci těchto rozpočtů nepochybně mají své povinnosti. Dobře, děkuji. Já to přeskočil, pardon. Pan doktor přihlásil, já jsem ráda, protože tak nějak trochu odpověděl za mě. Myslím si, že by to měl na všech úrovních zajišťovat stát, aspoň tu minimální odbornou péči. Ale tady se dostáváme, to zmínil pan doktor taky, že po diagnóze, která třeba je správná, v tom roce a půl, myslím si, pan doktor to potvrdí, už je tady screening na autismus, tak by neměl nikdo propadnout. Ale co dál? Dál prostě nic, pokud žijete třeba sami někde od těch center, kde tedy máte možnost se informovat o autismu. Uvedla bych zkušenosti Dánska, zkušenosti z Belgie, jakmile dítě dostane od pediatra tuto diagnózu, dostane se do takzvaného centra, kde jsou všichni odborníci, pediatři, psychologové, psychiatři, řečoví terapeuté a tak dál a tak dál. Ale hlavně se tam pracuje s rodiči, že když rodič dostane diagnózu, že má dítě autismus, je v situaci, která je velmi těžká. Situaci, kterou neočekával, situaci, kterou v žádném případě nezavinila, v které se nevyzná. A tady se rodina dostává do stresu a má-li to dítě s autismem mít dobrou budoucnost, tak je to, co zopakuju, rodina ho musí přijmout jako dítě, které potřebuje pomoc a ne které přináší problém a k tomu potřebuje vyškolit, to dělají ty centra, možnost stýkat se s jinými rodiči, kteří mají zkušenosti finanční zajištění, aby se nedostala rodina často do takového jako role prozebníka. Hodně rodin se rozpadá, protože to neunesou. Maminka zůstává doma, jsou na jednom platě, tatínek má problém, jestli rodinu zajistí, problém, co zdraví sourozenci, jak to přijmou. Těch otázek je mnoho a to právě by měl někdo řešit a říkám, v Evropě třeba se osvědčila ta centra, která toho človíčka pak provází vlastně do školy, tam pak jsou zase odborníci, pedagogové, takže se mu, než skončí školu, tak nějak vyjasnit, co by asi mohl dělat a tak dál. A pak je tam příprava na povolání, kde je další centrum, tam se o to dělí Ministerstvo zdravotnictví, Ministerstvo práce a sociálních věcí a Ministerstvo školství, kde ten žáček má půl roku před skončením školy svého asistenta, který navštíví rodinu, navštíví školu, pak přejde do toho centra pro výběr povolání pořád s tím asistentem, tam může být až rok a připravovat se do povolání a pak přejde zase i s asistentem do toho povolání, které, nebo práce, nebo prostě do prostředí, které by mu mělo vyhovovat. Ty finance, to už jsem říkala, dělí se o to tři ministerstva. Asi se taky hádají, kdo kolik přidá, ale funguje to. Tak znova s panem doktorem Žele souhlasím, rodina by měla mít větší podporu po všech stránkách.
dostupná péče bez ohledu na hloubku postižení, bez ohledu na lokalitu, kde bydlí, bez ohledu na ekonomickou situaci rodiny a tak podobně. Děkuji. Tak, pane doktore. Tak ono bylo skoro všechno řečeno, já se na to zkusím podívat z jiného pohledu. Já jsem vlastně do politiky vstoupil před 8 lety a pediatr jsem 28 let. A tím, že jsem byl v nemocnici, tak překvapivě s dětma z poruchou autistického spektra jsme se tolik nesetkávali. A to je to, co chci říct jako message pro všechny, který tady byly pro všechny ministerstva. Ten problém tady samozřejmě byl nějakou dobu, ale ve chvíli, kdy to dosáhlo určitého počtu těch lidí, tak to je jakoby, já to řeknu, společenský problém v tom smyslu, že to zasahuje jak do vytvoření center, tak do systému diagnostiky, tak do systému toho a tam ano, tohle by měl zajistit stát a uvědomit si to. A víceméně na to přispěl ten vládní výbor, který to tam dodal ty informace, že to je potřeba, protože pokud to ty státní struktury nezjistějí nebo není jim to dáno, tak to nemůžou připravovat. Druhý problém je samozřejmě potom, aby se dohodli jednotlivý ministerstva mezi sebou. Ono je problém, aby se dohodli dvě, tady se jich muselo dohadovat 5 nebo 6. Takže to byl kámen úrazu v tom, aby se to nastavilo. Ale já, když to beru, tak před těma 8 lety, pro mě to byla nová věc, s kterou jsem se seznamoval, ač lékař, tak jako jsem neměl takové množství vstupů. A když jsem potom zjistil, že ten problém je a že jakým způsobem je široký, protože je to i o zaměstnanosti, řada těch rodičů musí s těma dětma být doma. Jo, když si veme, že by se nastavila nějaká systémová péče, tak najednou uvolníte 50 tisíc lidí, kteří můžou jako fungovat v ekonomice. Jo. Takže ono to má obrovský i finanční věci jako pro tu ekonomiku pozitivní, nejenom, že jsou tam náklady. Takže těch věcí, které se musí dát dohromady, je velké množství a já bych řekl, že Česká republika, tak jak tady řekli poslední dva předřečníci, v tom tady je. A pak navazujeme na jednotlivý problémy, že aby mohla být uznaná ta diagnoza, musí dát lékař. Jo, jinak, když jí dá SPC, tak pro mě jako lékaře to není směrodatný a není to směrodatný ani pro MPSV, pro udělování nějakých těch. A to zase jsou zákony, které na to navazují. Takže tím já nechci schazovat práci SPC v žádném případě, ale pak je daná diagnoza, která není v úvozovkách potvrzená, ten rodič už s tím pracuje, a teď přijde k odborníku a ten řekne, ono to tak není. Jo? A nastává tam i to, co teď bylo řečeno. S těma rodičema se musí pracovat, teď oni mají něco řečeného, jak by měli pracovat, a přitom to není pravda. Jo? Takže je tady potřeba systémově nastavit to, aby byl správně ty diagnózy byly z té populace vychycený. To je ten v těch 18 měsících, co teď děláme, ten prvotní záchyt. Ale pak se s nimi musí pracovat a opravdu je vytřídit, protože aspergové můžou utíkat jako v těch 18 měsících. A k tomu nastavovat postupně ty kapacity, jak těch zařízení, tak i těch odlehčovacích zařízení a všeho. Určitě to nebudeme mít najednou a určitě budou i rozdíly mezi krajima, protože zase znáte to z vlastní zkušenosti, jestliže bude někdo na tom kraji nebo na obci, kdo bude mít dítě s touto poruchou, tak určitě tam bude lépe zařídit veškeré věci, než když to bude na kraji, kde tu zkušenost mít nebudou. Děkuji. Tak, Marta Pečeňová. Souhlasím s tím, co jste řekl vy, protože za mě ano, stát samozřejmě, ale především by se měly postarat kraje, protože jsou to jejich občané, kraje a města a obce. A je to právě o tom, co jsem říkala úplně v prvopočátku, že vlastně ten rodič neví, kam se má obrátit. Směřují ho od jedné instituce k druhé a je to nesmírně vysilující, protože když dostane tu diagnózu, tak v podstatě najednou řeší všechno dohromady. Řeší asistenta pedagoga, řeší příspěvek na péči, řeší spoustu věcí a do toho se mu rozpadá ta rodina. A pokud na krajích nebude systémově nastavené, na tom začátku, když jsme začali vlastně řešit autismus, tak na mnohých krajích vznikaly pracovní skupiny, což bylo naprosto úžasné, protože se mapovaly počty lidí, mapovaly se potřeby a spoustu krajů to dodržuje doteď, nebo má pracovní skupiny doteď. Zase v jiných krajích pracovní skupiny zanikly. To samé je třeba na obcích nebo na městech. A já si pořád myslím, že pokud prostě nezačne ten kraj
a nezačne se starat tady o tohle, tak to ministerstvo, ano, to může řešit legislativu, může řešit zákony, může řešit vyhlášky, ale ten člověk žije prostě v tom daném kraji i s tou rodinou. A tam by ta péče měla být vlastně zajištěna a měly by na ní být uvolněny i ty finance a zabezpečené ty služby. A co se týká těch počtů, tak my v podstatě relevantní data budeme mít nejdříve za 2 roky právě kvůli tomu screeningu, protože do té doby se data neřešily. Ano, z ministerstva školství máme nějaké podklady, ale bohužel do nedávné doby byly děti s poruchou autistického spektra zařazovány pod kombivady, takže v podstatě přesný počet nebyl a data byly zkreslované. Když jsme si žádali od zdravotních pojišťoven, zase spoustu lékařů tam tu diagnozu ani nenapíše a napíše tam něco jiného, takže ani tady nemáte relevantní data. Já na jednu stranu chápu ministerstva, kraje, obce, že podle něčeho potřebují plánovat, ale proto by třeba měly vzniknout ty pracovní skupiny tam, kde nejsou, a mít ta data. Dobře, my když jsme si je vlastně žádali z vládního výboru, tak nám z krajů třeba přišlo, že lidi s poruchou autistického spektra zajišťuje tolik a tolik organizací. A když se pídíte po těch organizacích, fakt jdete jednu po druhé, nebo chcete po kraji, aby vám teda napsal opravdu jako jmenovitě, ne jenom počet, tak zjistíte, že vlastně neposkytuje. A z 10 organizací je to jedna, která je schopna tu péči zajistit. Jiná věc je, že tam mají napsané, že teda se starají. A tohle právě vede k rozpadu těch rodin s tím, že se s tím musí potýkat sami. Sourozenci si nerozumí a navazuje to jedno na druhé. Takže jako já si myslím, že opravdu alfa omega jsou kraje. Děkuju. Já, když vás tak poslouchám, tak vlastně jsme tady v tom velmi krátkém omezeném čase si ukázali, jak to jde. To byl hezký příklad, vlastně ta životní cesta, jak by to správně mělo na sebe nasedat a asi tomu nic nebrání. Ale tak, jak jste o tom mluvili, tak mě tam z toho na ten krátký čas, který nám vlastně zbývá, vypadla jedna základní otázka, a to je, jak vlastně komunikovat to, že tady jsou lidé s poruchou autistického spektra směrem k běžné populaci. Jestli tam nemáme teda nějaký ještě velký prostor pro napnutí sil, protože možná, když bude dobrý povědomí o tom, že tady takový lidé jsou, že to má ty a ty souvislosti, takže to vlastně potom, až se budou řešit ty konkrétní příklady, půjde s nás. Možná i rodiče, když pak se jim narodí dítě a bude vykazovat, tak začnou už na to myslet a možná ten doktor, čím se nechci dotknout pediatrů, ale prostě bude třeba víc pozorný a citlivější k tomu to včas podchytit a možná taky bude se líp spolupracovat třeba těm SPCčkám s pediatry, což taky ne vždycky úplně ideálně funguje. Tak jak bychom vlastně měli komunikovat? Paní Žirka se... Pan doktor byl první, chtěl něco? To je velmi dobrá otázka, nebo to, co bude potřeba udělat, je to v zásadě všeobecné vzdělávání. A přirovnal bych to k tomu, jako bychom všichni měli znát, a schválně říkám, všichni měli znát první pomoc, a jak poskytnout první pomoc, tak bychom měli stejným způsobem být vzdělaní v tomto, aby když uvidíme někde člověka, který má nějakou reakci, tak aby se tam neseběh dav a ještě se na něj ukazovali, ještě ho vlastně svým chováním vydráždili k něčemu, co vůbec nechceme. Jo. Takže jako vůbec to základní vzdělání v tomto chybí všeobecně v celé společnosti. A bude to potřeba na tom zapracovat, jak přes ministerstvo zdravotnictví, tak vlastně na všech úrovních. A ministerstvo zdravotnictví tam vidíte jako to hlavní, který bude... Já si myslím, že to je v zásadě to, co už nastavoval ten vládní výbor, jo? Že to je poučování, jak musí být souběžně, to znamená, jak celkovou populaci i formou reklamy, jako je teď třeba jsou reklamy na očkování, tak poučování odborníkama, aby vysvětlovali v krátkých šotech, tak ale i právě školení i těch jednotlivých organizací nebo té státní správy. Protože ve chvíli, kdy jedna část se bude chovat jinak,
tak samozřejmě ostatní se k tomu budou přidávat. Jo? Tady je potřeba, aby to bylo sladěné. Já bych tady se obracela na média, která prostě neinformují tak, jak by informovat měla. Buď to autisté jsou geniální rejmeni, anebo jsou to prostě lidé, kteří prostě jsou nezvládatelní. Uvedu příklad, manžel Třešňákovi natočili nějaký šoty, aby upozornili, a je to správný, na ty nejvíc postižené, které mají největší problémy s chováním a rodina už se hroutí. To, co mě vadí na tak zkušených redaktorech, jako určitě Třešňákovi jsou, že to bylo řečeno A, nebylo řečeno B. Nebylo řečeno, jsou tady domovy, je jich málo, mimochodem všechny záležili rodiče. A kde i ty klienti s tím těžkým postižením nakonec mohou mít spokojený, šťastný život. Běhno strašně dlouhou trať. Já jsem 20 let pracovala s jednou klientkou, než se mi podařilo, tak nějak, dejme tomu po 10 letech se to začalo jakoby zlepšovat. I já už jsem si říkala, nedá se nic dělat, budu se o tebe starat, jestli postižená, nemůžeš za to, ale už se to asi nezlepší. Dneska je to v našem domově, v Lahovičkách, naprosto bezproblémová klientka. Máme tam klienty, kteří vyhodili, když to řeknu ošklivě, zařízení, která se specializovala na autismus a vykřikují do světa, my se staráme o autismy. Máme tam dva takové klienty, kde to zvládnout. A to mi vadí, že se to takhle prezentovalo. Uvedu takovou jenom vlastní zážitek z poslední doby. Dceru, která tedy je v tom domečku autistická, 45 let, byli jsme na procházce, seděli jsme na lavečce, přišla stará taková paní, chtěla si popovídat, takže si povídala se mnou a pak se obrátil na Radko a slečno, co vy tomu říkáte, máte ráda kytičky? A když jsem řekla, nezlobte se, ona je autistická, tak paní spustila, no není autistická, to byste koukala, to jsou ti, co všechno rozbijou, každýho zmlátí, ty musí být izolovaný, kde pak tato slečna? Tato slečna je tedy jako hodně postižená autismem, jo? Takže to je obraz veřejnosti. A jestliže je prezentujeme jako nějaký takový prostě násilníky, pak dochází k tomu, že když chtějí založit komunitu pro postižené autismem, že zdraví lidé píšou petici, jo, chodí na magistrát. Teď se dotknu magistrátu pražského, já už neaspiruju ve svém věku na politické posty, ani na odborné posty, tak si to můžu dovolit. Zase na zásah Třešňákových bylo pro ty velmi těžce postižené, byl jim poskytnut byt. Byt, který v normální zástavbě. Klienti, kteří jsou opravdu problémoví, křičí, mají problémy, v normálním bytě a už tam jezdí policie, už se píšou petice a stížnosti, to není řešení. Když už magistrát chtěl pomoct, tak měl dát bydlení, které je vhodné, to znamená menší komunita v tichém prostředí, nejlépe ze zahradu, aby ten klient mohl kdykoliv vyběhnout a odpočinout. Přeruším. Přerušte, už moc mluvím. Otevřela jste takový téma, který mě úplně láká, teď bychom se další 2 hodiny tomu mohli věnovat, ale bohužel já jsem dostal zprávu, že ten čas, který tady máme zobrazený, je vlastně špatný, protože už vlastně nemáme žádný čas. No. Nicméně pan doktor Špidla se hlásil, tak má možnost uzavřít tenhle blok. Dobře, jenom, ale zase neuzavřu ho tak, že bych něco řekl shrnujícího, ale jenom pár poznámek. Pan doktor Kassel mluvil o tom, že je třeba základní vzdělání, což mě teda evakovalo představu, že by zřejmě se vůbec problematika duševního zdraví a autismu také měla dostat do základních osnov, jo? Protože to je zřejmě jedna z věcí, která je podstatná. A druhá poznámka, která se mi zdá, ten problém je tak strašně komplikovaný, že by nepochybně měl být uložen jako jedna z povinností veřejnoprávních médií,
A za druhé, většina těch osvět nebo část té osvěty by měla být zaměřena v širším slova smyslu na lidi, kteří s tím mají zkušenosti. Jo. Protože ty potom jsou pochopitelně nositeli nějakého mínění a, tak, a taky jsou to schopni přijímat. Protože taková ta odtažitost vůči lidem, kteří mají nějaké duševní postižení, je u nás podle mě velmi vysoká. A protože my toho vnuka autistického máme, tak mě třeba hrozně zraňuje, když v Třeboni právě nastane zuřivá iniciativa, že v žádném případě tam nesmí vzniknout nějaký menší dům pro lidi s tímto postižením a tak dále. Takže škola, veřejnoprávní média a zaměřit se především na lidi, kteří mají přímé nebo nepřímé kontakty s tímto problémem. Pane doktore, děkuji. Vy jste řekl, že to jsou pár poznámek, ale vlastně shrnul jste ten výstup, který by možná tady z toho mohl být jako vytesán do nějakého kamene, na čem bychom se měli třeba zaměřit v budoucnosti. Já doufám, že se setkáme nad tím tématem někdy příště, budeme mít trošku víc času. Nicméně bych vám chtěl poděkovat, že jste přišli, že jste vážili tu dlouhou cestu a přeju vám hezký zbytek dne a další panely. Ať se vám to líbí. A vám děkuji samozřejmě.